Takže zdržel jsem tě co do švýka. No a dneska to bude další díl z LEGO, než jako Movie Video Game Dojo. No a dneska si uděláme další dojo. Minule to bylo teda generál jednička, což bylo z Ninjago filmu a další záporáci budou už teda z toho původního Ninjago seriálu. No a dnešním záporákem nebude nikdo jiný než Pytor, což byl teda takový ten had, jo, tady vám hodím právě obrázek. No a proti tomu budeme bojovat v jednom takovém dojo. Můžeme si otevřít mapu. No a teda, jo, můžeme vidět, že je to tady teda Slithering Catacomb, kde bude právě on. Takže vidíte, v minulém díle jsme dali to úplně ten největší high score, takže bych to chtěl dokázat i tady. No a teda dáme Play Dojo. Doufám, že to teda bude ono, i když nevím, co jiného by to asi bylo. Jo, je to ono a budeme bojovat teda za Kaje a Mistravu. No a teda... Jo, máme tady už první hady, samozřejmě. A oni se teda vyrojou tady od někud prostě ze země, což je taky jejich taková super abilita. Jo, že prostě můžou vlíst do země na určitých místech, samozřejmě nemůžete se jen tak prostě zahrabat do země. Další vlna teda. Jo, už jsou tady zas. A teda pojďte. Bum a pojď, pojď, pojď. Tak a teď taky kam umřete tady. Jo, OK. Tak, kde jsou další? Tady nahoře, tak počkej, vyběhni. Ne, kam to chci vyběhnout prostě s těm ostatníma hadama, hoši. Bum a bum a... Bum, ty umři prostě. Hej. Bum. Tak. A pojď, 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 pojď. Tak. A pojď ještě ty. Hele, další, další, další. Kamo. Tady dobrý týpeček má nějaký... Má nějaký nunčaky tady. Jo, už máme stříbrnou, super, musí se dostat aspoň na zlatou. Nejlépe, když se dostaneme na tu fialovou. Tak. A teda, pojď, pojď, ne. Tak pojď, pojď, pojď. Boom, easy. A teď ještě tady ten. Tak. Ne, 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 počkej, mě to neudělá nic, nejet. A asi trošku mě to jenom odhodí. A pojď. A pojď, pojď, pojď. Tak, já myslím, že to dostávám, myslím, že z těch coinů, ne? Tam ten bar nahoře, jo, je to z těch coinů, z těch poražených nepřátel, takže musím jich prostě co nejvíce zničit, abychom to úplně zničili a dělali kam. Tak. Dobrý, počkej. No tak mě znova zabili. A počkej, zkusíme. Půjdeme trošku dál, abychom je odlákali od toho od té zelený bažiny nějaký. Tak. No dobrý, a teď jsme je nalákali zase k tý další. A ty... Tak, umři hezky. Tak. A pojď dělej. Hej, kamo. Dělej, už můžeš. Jo, už je po něm. Tak musíte co nejvíce koníků z těch nepřátel sebrat. Tak, a je tady konečně... Máme tady samotného Pytora. A tady už mám zlatu. Ne, ještě nemám zlatu, tak pojď. Tak ale ono naštěstí tady posílá ještě další hady, takže mi se stačí, když to se ještě na těch hadech dostaneme na zlatou a potom budeme moc na Pytora. A jo, on se taky prohrábává pod zemí. Samozřejmě každý had se v té hře prohrábává pod zemí. Yes, máme zlatou. Bylo by nejlepší, kdybychom dali i tu. Bylo by nejlepší, kdybychom dali i... No dobrý, tak mě jsem úplně odrazil Pytor. Bylo by nejlepší, kdybychom dali i fialovou, to by bylo fakt jako dost super. Pojď. Pojď, pojď, pojď. A pojď kam, dělej. No jasně, znova se zahrabe, ale aspoň si můžeme mezi tím proti tady těm bojovat. Tak. Pytore, či on už má poslední, tak on už je takhle, už je docela, už je skoro po něm. A pojď, kde je?
Ty seš Pajtore. A tady seš. A yes, je po něm. Porazili jsme ho. A teda jo. Vyhráli jsme. Jo, prostě úplný dance moves tady zandali. No a teda Slytherin Catacomb, teda complete. Jo, přeskočím asi už rovnou k figurkám. A mám teda Pajtora odemklého, takže dost super. Potom Scales, že to je taky super. No a potom ještě máme i Scalidora. Takže otevřu se vám tady ty tři hadi, jo. No a teda toto bylo pro toto video vše. Pokud tam líbilo se budete dát like, odběr, napište koment, video se všem svým kamarádu. Pokud chcete dát další díly z této hry, dejte like, ještě tu je spoustu doč, takže máme dost věcí co na práci. No a teda hezky český youtubersky. Čau, no a já mizím, takže čus. Jop.